Chomutovská nemocnice se dočkala nového babyboxu. Ten starý sloužil 11 let a vstoupilo díky němu do života jedno miminko. Bohužel je již technologicky zastaralý, a tak zakladatel babyboxu Ludvík Hess spolu s výrobcem Zdeňkem Juřicou přivezli dne 6. června jeho moderního nástupce. Nová schránka je z antikorového plechu a disponuje automatickými dvířky, které se po vložení miminka díky senzorům samočinně zavřou. Navíc je nový babybox klimatizovaný a propojený s mobilními telefony a v případě výpadku proudu se přepne na záložní zdroj energie. Takže když některá z maminek nebo i statínků dají dítě do babyboxu, nám se na monitoru na oddělení Batolat ukáže, že je otevřený babybox, napíše nám to a řekne, že v něm máme miminko. Takže sestřičky si běhnou dolů, uvědomí lékaře, vezmeme miminko a postaráme se o miminko. Každopádně ten nový babybox je teda modernější, bude tam mít miminko lepší klima. Prostě všechno, signalizace, prostě klimatizace, všechno je lepší. My otvíráme za měsíc 25. července babybox na nový varej. Nový babybox se nachází vedle vchodu do Chomutovské krajské zdravotní nemocnice. Redakce Live Signal TV, Chomutov.